tady na tréninku s druhou H, je to školní třída, která navštěvuje 12. základní školu. Dneska máme trénink juda. Kluci se tady snaží cvičit s trenérem Standou Smekalem a cvičí komplexní rozvoj od gymnastiky přes úpoly, správné držení těla, to, co v podstatě ty kluci přes sezonu tolik nestíhají, takže my by se nezaměřili jenom na hokej, nebyli jednostranně zatížení. Naučili jsme se kotrmelce popředu, pozadu, stojky. A mi se tady na tom líbí, že my máme tady ty nějaký madrace. Já se takhle postavím na hlavu a já dokážu z toho most. Ty to moc baví a myslím si, že je to velký přínos celkově pro všechny ty třídy. Každý týden se snažíme s dětmi plavat hodinu až dvě. Je to kvůli tomu, že po té náročné sezóně, kdy ty děcka mají toho plný brejle, jsou různě tak zlomený a to, snažíme se jim to vynahradit nějakýma kompenzačníma věcma. Jako když se snažím, tak to přeplavu, ale je to těžký. Baví mě to moc, ale je to pravda, že je to náročný. Ale nejlepší plavec je trenér Trochy. To plavání je opravdu bezvadná věc, je to takový trošku i náročnější, protože ty děti už po 20 minutách říkají, jak je bolej nohy a je to výborná příprava i do sezóny. A teď vám ukážeme, co jsme se ještě naučili. Round 1, fight! Právě jste viděli trénink malých hokejistů, s kterými spolupracujeme už vlastně několikátý rok v rámci letní přípravy, celý to zájel, tenkrát to Pazajíc, se kterým jsme si rozuměli jako i přístupu k tréninku vůbec životní filozofii. Ten trénink pro ně je zpestření samozřejmě, v druhý řadě se trošku otrkají, protože to hokej taky potřebujou. V rámci tréninku se věnujeme i stretchingu, speciálně ramena, přitahovače, kyčlí, jakový ty věci, které jsou zkrácené z běžného života, z hokeje ještě speciálně, protože prostě ta jejich pozice je, jaká je. Takže tomu snažíme jakoby udělat tu druhou stránku věci, trošku je narovnat a poladit tyhle ty věci. Myslím si, že to baví a že to stojí.